Tak. Jak to zkusíme? Já půjdu na svoji skalku, jako vždycky. Já pojedem před svoju skalku, tak jako nikdy. Ty možná bys měl ty lepší na tu skalku a kropit to kulasem z té skalky. S tým augom? Aha. Tak pome, vyskúšať. Aha, já jsem myslel, že máš kulas. Já jo? Mám auga, ale můžu z toho spravit kulas. Jo. Dáš velikánsky ten? Ano, budeme mať velikánske. Jeden jich má jak se je u toho vozečku, jak je... Živi dole minus? A na vrchu mají maják za tím sudem vlevo před M-komem. A Milia kryje záda. A jde jeden skalku. Maják. Soldier, look where you're going. Stay with us. Sejkra mám. Zivago je dole v... Máme, pojďme. Bacha, běží v schody! To píči, já přebíjím! Uši. Tak si vem druhou zbraň, ne? Ty vole, máš pistoli. Ty vole, s tou je to takový... Jak mi chybí ten palec, vole, než to přepnu, vole, tak... Jdou, schody! Zadní, jo. Granát! Nemám. Maják dole. Je tam Tomasek. Je nahoře na skále, jo? Jo. Za skálou jsou, za skálou. Dva schodiště, vlevo. Plantím. Dejte mi někdo lékárnu. Jestli potřebujem? Nemůžem. Jirko, vyhoď prosím tě náboje, jestli můžeš. No. Díky. Zene z tunelu. Jo. Bacha, jdou od nás, od A půjdou. Má někdo munici? Asi ne, že? Jo. Jirka má munici. Háčku nahoře. Teda dole, teďka podáš. A kurva. Sklvej. O, díky. Kdo má to amo? Jirko? Jirka. Jo, už jdu. Hruba. Jdeme. Zene bude určitě chodit asi dozad, vole, bo on je kunda. Na středu je, jo? Lékárnu, kdo tu je venku se mnou? Jari, ne? Mnoho tam jeho leští, vole. Ne, mám ho. On byl. Na Bčko se spawní, hity. Já mám. Sejkir je mrtvý. Kol jsem to dostal. Ještě tam je živý, ty vole. Dobrý, máš ho. Ještě tam je živý. Hej, ještě někdo na... Kdo je tady Vagen se mnou? Ty vole, živý tu tři vydal. Amelie na středu. Vagi. Přepněte se. Aha, ty jsi nebyl naživo. To píči. Já už jsem nebyl naživo. Je... A máme maják? Už jsem přepnutý. No, ale náš velitel se narodil. Naroď se tam, naroď se na D, jo?
Jo, už ne. Okay. Počkej, já se tam. Zara? Toho týmu. Z něho lešel Zara. Jo, to on umí. Mrtvej. Kročové, jsem tady. Já mám zády. Zvedni mě, ty vole. Otoč se jenom a zvedni mě do píče, ty vole. Aha, on je na Ačku úplně v rohu. To Ačko, počkej. To Ačko. Neříkej, že to Živago to pokryje úplně sám, ty vole. On se na mě víc taky, to ne. Se ne Zara? On si to může oběhnout. Hype, na Vagena, ne, neprozřeď se. Jarine, neprozřeď se, schovej se. Nemůžu, je jich tady strašně hodně, ty vole. Ten Ameli, vole, šupák. Bacha je tam naproti, jo? Je tady sené, na jednou. Dobrý, máte. Jo. Dolačko. Fakir. Odklaď, ty vole. Ty vole, ale mohl si mě zvednout, jako. Já jsem měl vědět, že tam nikdo něco mi na těba ještě, víš? Kluci je pod váma, no, jak to kryjete? Já jsem mu kusel zvednout. Jste nahoře, tam krásně vidí. Sere je furt zádek. Nalevo. Je napravo. Pravo na zádek. Zrušil maják. Ty vole. Sněhule vole do zad. Jo, to on umí. To ty nevím, či dáme. V zádech jsou, na středu v zádech. Ty vole. Map. Tomešek má 25, jo, stačí, vole, jenom... Odbíhá to zase dozad, jo, vpravo. Tomešek jde spodom. Jde dozad, vpravo. A vpravo, vpravo dozad, jde vám. Můžu se spotnout na to naše. No, kde je? Zase je tam Sene, ty zada. Ty kokos, já nevidím. Tato mapa se lepší brání, no. Zada, vlastně. Je, sorry. Proč? Vláda, zase tam je. Protože tam byl jeden. Padla. Zvedat. Zvedejte, nebo to neprojedem, ty vole. Ty vole, Ameli. Nikdo. Ne. Nio jde po majaku, no, ty vole, to je piči, ty vole. Co to mělo být tohle do prdele, ty vole. To už neprojdem, vole. Se roztáhnou, vole. No. Šup, padla, zvedni, ty vole, šup, jedem. Dobře. Střed, Ameli 2, tak jsou. Hype, spawn dozadu, do kuchyňky. Je tam? Ještě Tomes. Živago, kde dozad středem? Tyvo, co to bylo? To bylo. Zára bylo. To bylo respektive. Ameli jde.
Ožívá, ožívá. Zádej. Já jsem mrtvej, vole. Granát, granát tam hodí. Živý, živý jde ze zad. Tak, nice. Bčko, bčko. No, díky, happy. Sorry. Zapínat. Co chcete zapínat? Chcete zapínat, ale... Jde vypínat, jde vypínat. Vypínat. Nikdo na mě nastali. Ještě jeden. Na skále. Ty pičo. Já nemám náboje už. Přežij, jsi poslední náš. No. No, mě dostali. Zvenku to chce trochu přetlačit. Co to je za šeškárnu, ty vole? To je smouky teďka. Aha. To je kunda ten živago, vole. No, bacha, už jde. Na respu čeká. Cene. Pravá. Kurva. Pojď. Živago hlídá levou. Je tady ten Sene. Padla. Sene už tam není. Padla, zvedej. Někdo, velitel, kdo je velitel? Tady nahoře, Halda, ještě na tom kamínku. Pičky. Ale probutočili jsme dál, no. Nebo ne? Jo. Ty vole, u toho Bčka, kdo tam hodil ten zápalnej, ty vole? Lemon to byl. Ano. To bylo hodně blbý teda. Já jsem házal ještě ke defuzoval. Mám on doletěl až keď blbu defuzoval. Ugh.